Dámy a pánové, dobré odpoledne. Mé jméno je Vojtěch Deliš a toto je Šimon Kuchinka. Jsme z Mělnického gymnázia Jana Palacha ze třídy sekundy a naše šestičlenná skupina, která bohužel nemůže být kompletní, protože zbytek týmu je na škole v přírodě, zpracovávala příběh paní Jarmily Erbanové. Paní Jarmila Erbanová se narodila 1. dubna roku 1944 v lékařské rodině. Za války na tom nebyly zase tak špatně, ale za komunismu nemohla studovat a veliký problém měla sehnat práci. Avšak její otec se přesto za druhé světové války vystavovával riziku zatčení. Pomáhal lidem 24. ročníku, aby nemuseli na nucené práce do Německa. Dokonce se měl zapojit do odboje nebo ve sklepě schovával Žida. Jeho bratr na tom byl podstatně hůř. Za účast v odboji byl zatčen a poslán do rakouského koncentračního tábora Innsbruck. Jemu však patří velké dík, poněvadž jakožto architekt naplánoval tuto budovu. Prosím, povšimněte si na této fotografii vrcholku Alp. Je to krátce poté po propuštění z koncentračního tábora. A dostáváme se možná k nejdůležitější postavě. Tchánovi paní Erbanové, doktoru Františku Erbanovi. František Erban byl vedoucím odboje na celém Mělnicku. Na fotografii vlevo si povšimněte po válečného setkání prezidenta Beneše a Františka Erbana. Bohužel už po roce 1948 se o něm nesměl mluvit. Za svou odbojovou aktivitu byl také vyznamenán. Vlevo je pamětní medaile k 20. výročí osvobození. Je dále nositelem válečného kříže 1939 nebo partizánského odznaku. Ale ani maminka Jarmily nezůstala pozadu. Pomohla k útěku dlouholetému rodinnému příteli generálu Alojzi Liškovi. Za to byla na půl roku ve vazbě na Pankráci. Malá Jarmilka však nepoznala svou maminku, když se vrátila ze vězení. Uprostřed můžete spatřit korespondenční lístek, který psala malá Jarmilka ve svých 5 letech mamince na Pankrác. Jelikož Jarmila Erbanová žila v okolí tolika jedinečných lidí, tak jsme si dovolili vytvořit toto unikátní literární dílo, jež pojednává o životě Jarmily Erbanové a jejího okolí. Šimon Kuchinka právě věnoval toto literární dílo paní Erbanové. Děkuji paní Erbanové, paní profesorce, Českému rozhlasu, Postbellum a městu Mělníku za to, že nám dali příležitost publikovat příběh paní Jarmily Erbanové. Náš výstup bych zakončil citátem Thomase Jeffersona. Cituji. Kousíček pravdivé historie je tak vzácná věc, že si ji musíme velice vážit. Konec citátu. Děkuji za pozornost. Naschledanou.